večer, dámy a pánové. Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Trošku mě pobavilo, jsem se dočet, že lidi si hrozně kupují silný luxy, protože oni budou nějak zakázaní Evropskou unii a budou se moc prodávat jenom slabý luxy a tak lidi to kupují ve velkým. No, on silný lux nemusí být jenom tím příkonem, ale záleží na účinnosti, jak víme my, co jsme maxi ve fyzice a v jiných vědách. Ale to je jedno, já myslím, že ono se to vždycky najde, to řešení. Nedávno mě vysvětlil prodavač v Elektru, že ty žárovky, co jsou zakázané, ty staré stovky a 120 a 150, on říká, to se prodává pořád, akorát se tomu říká topné tělísko. A já myslím, že to dopadne s luxama taky, to bude takzvaně neekologický fukár, ale bude to v prodeji. Druhá věc, která mě zaujala, to jsou ty diskuze o těch sankcích, když dáme stranou tu příšernou politiku, která jaksi je opravdu nepříjemná a děsivá, tak my jsme prostě v Evropské unii, my jsme v NATO a teď oni se rozhodnou, že teda udělají nějaký sankce nebo neudělají jaký a do toho my máme tu českou hantýrku, že sankce jo, ale nesmí nás poškodit. Jakože ty ostatní teda to nepoškodí, ale nás jo, anebo že by to mohlo všechny poškodit, ale nás ne. Tak kdybych jsem si to převedl do takový běžný konverzace, tak je to takový, jako kdybyste mě pozvali na návštěvu a já bych řekl, dobře, já si ale přijdu jenom nažrat a hned pomažeme domů. Tak to myslím, že není šťastný.